Krabím krokem a pak žabým skokem, trochu bokem, kam dohlídneš jen rybým okem. Je rybníček, rákosí, raci, moci, šneci, tam uvidíte děti teda hodně zvláštní věci. Šupiny šustí a vlny se vlní, karlík zlatá rybka vám přání splní. Neváhej a něco si přej. Kvalitní zboží, kvak, kvak, luxusní zboží, kvak, kvak, nevšední zboží, kvak, kvak, solidní zboží. Haram urtí, haram pádí, kdo má nohy, na břeh pádí, jo pádí. Kvak, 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 haram urtí. Signore, vstávat! Zdál se mi krásný sen. Byl jsem v Mexiku a přivezl si mexickou růži. A proč zrovna růži? Přece pro moji kuňku, žabičku. Aha. Zadrnkal bych písničku, pak bych jí dal růžičku a dostal za to hubičku. No, to by byla krása. Karlík, zlatá rybka. Slyšel jsem dobře? Do Mexika? Jo. Ukončete nástup, dveře se zavírají. Mexiko. Signor. Amigo. A hurá za mexickou růži. Rudá růže rozkvete, unce hlavu poplete. Počkejte. Bolí mě tlapky a taky mám žízeň. Maličkost. A teď dopravní prostředek. Pane, vstávejte! Desperado Flintička, k vašim službám. Signor. Amigo, hledáme růži. Mexickou znáte? Trefaru černého. Tady máte. Mexické růže. Kdo se trefí, vyhraje růži. Troufnete si? Bez obav. Dejte mi flintičku. Moment. A penízky máte? Rána za korunku. To nemám. V tom případě za kytárku. Signore, koukejte. Nevadí. Zkusíme to znovu? Zkusíme znovu. Druhá rána za vašeho koníka.
platí? Pedle, jak to jedle? Zkuste třetí ránu, amigo. Dám vám svůj klobouk. Berete? Beru. Mexická růže nebude. Ukažte. Hlaveň je křivá, proto jste netrefil. Koukejte. No jo, koukám. Co to? Tamhle prchá! Je jenom papírová. Ale je to krásná růže. A kunce se bude určitě líbit. Že jo? Nastupovat. Příští stanice rybník Pahňák. Odjezd. A jsme doma. Já už asi půjdu spát. Moje řeč. Dobrou noc. Dobrou. Dobrou noc.